Dobrý den, dámy a pánové. Jsem ráda, že jste si udělali čas na pořad v souvislostech. Tentokrát se ještě vrátíme k rakouským prezidentským volbám. Mým hostem je tentokrát čestný předseda TOP 09, taky předseda zahraničního výboru poslanecké sněmovny Karel Schwarzenberg. Dobrý den. Překvapilo vás, jak dopadly rakouské prezidentské volby, nebo jste čekal, že van der Bellen vyhraje? Já jsem to doufal, ale nemohu to říct, že jsem to 100% očekával. A myslíte, že se dá říct, že protože voliči v Rakousku zvolili právě kandidáta strany zelených, že dali přednost nepopulistickému, neextrémnímu řešení, že tam převažují takové demokratické, dejme tomu, tendence v té společnosti? No, myslím, podívejte se, ten výsledek je velice těsný, jak známo. Ty tábory v Rakousku jsou si zhruba vyrovnaný. Co pomohlo van der Bellenovi bylo, že se přece jenom objevily zprávy, že pan inženýr Hofer škodil rakouskému image v zahraničí. To byla jedna věc. Za druhé udělal sám několik nešikovných výroků, které mu škodili. A do třetice, myslím, byli Rakušané vyděšeni výsledkem Brexitu. A jak známo, Hofer svého času nasadil jako velké téma své kampaně, že uspořádá referendum, jestli Rakousko má zůstat v Evropské unii. No a když Rakušané viděli, co to natopilo britskému hospodářství, jak padala libra a tak dále, tak si řekli, radši těchto experimentů necháme. Myslíte, že si také řekli obyvatelé Rakouska, že je to vlastně možné po tom prvním pokusu, že vyhraje kandidát svobodných, že jim to teprve došlo a proto třeba šli k volbám, protože ta účast byla větší než poprvé na jaře? Ano, jak nejdříve to bylo mnohem těstější, tak všichni opravdu šli k volbám. Krom obyčejný výsledek, málo kdy v takovém hojném počtu šli k volbám, to je pravda. Jaký bude podle vás prezident van der Bellen? No, už je starší pán, tak bude asi spíše dbalý ústavy. Bude do jisté míry prosazovat zajisté zelená téma. Veliká otázka je, co se stane, kdyby příští volby vyhráli svobodomyslní, nebož Freiheitlich není svobodní. Ale svobodomyslní. Kdyby stále svobodomyslných, nebož on se zapřísahal, že by nikdy nejmenoval pana Stracheho kancléřem, tak potom by nastal opravdu ústavní problém. Mimochodem, tam je to ale velmi pravděpodobné, že svobodomyslní, jak vy říkáte, vyhrají volby. Jsou to favorité v parlamentních ano, volbách? Ano, prozatím bodujou a tradiční demokratické strany už nejsou veliký, spíše středně veliký, tak zaostávají. Oni nebyli schopni během dlouhé koalice provést nutné reformy, tudíž rakouské hospodářství zbrzdilo, mají poměrně vysokou nezaměstnanost, vyšší než my. A popravdě řečeno, platy nominálně se zvyšovaly, ale každý Rakušan střední třídy ví, že vlastně má štěstí, když jeho úroveň se během posledních 10-15 let nezhoršila. Myslíte, že pomůže svobodomyslným nebo svobodným, jak se v Česku říká, to, že jejich kandidát neuspěl, nebo jim to spíš ublíží, že pan Hof se nestal prezidentem? Myslím, že to nebude mít velký vliv. Na jedné straně, ano, řekněme, se dokázalo, že lze porazit a že to není nezadržitelný postup. Na druhé straně Rakušané ve volbách vždy vyvažovali. A možná, že si řeknou, no, když máme zeleného prezidenta, můžeme mít modrýho kancléře. A já se ještě vrátím k van der Bellenovi, protože to je vítěz prezidentských voleb. On je proevropský. V roce 2015 také vyznal svůj příklon dokonce k federalizaci Evropské unie ve své knize. Dá se předpokládat, že kurz Rakouska nabere spíš proevropštější než dosud kurz? No, on byl dost, ta dnešní vláda
je dosti proevropská. Myslím, tady se mnoho nezmění. Tedy jeho předchůdce by taky proevropský, takže tady žádné změny nenastanou. Změny by byly, kdyby vysvítězil Hofa, ale tak to bude Rakousko spíše pokračovat v tom kurzu, kde už byli. Nastupující rakouský prezident po svém zvolení v té první veřejné řeči vyzval Rakušanky a Rakušany k větší toleranci. Potřebují tu výzvu? Je ta společnost tak málo tolerantní? Tak jako my. My bychom to taky potřebovali. My taky nejsme zvláště tolerantní, jak to vidím v poslední době. Potřebovali bychom to oba národy. Jde mi o to, jestli to jde srovnat. Tedy Rakousko-Česko, obyvatele obou zemí v tom, jak přistupují třeba v té migrační krizi k pomoci. Já tvrdím, že jsme stejný národ v dvou jazycích. Když se podíváte na DNA, alespoň v východní části Rakouska, Horno Rakousko, Dolní Rakousko, Burgenland, tak je to prakticky identicky. Ano, na západě alemanský Vorarlberg a Tyrol jsou poněkud odlišné. Ale jinak tedy jsme si strašně podobní, jenom řekněme, ty předsudky jsou zrcadlovité. Tak jako u nás, řekněme, když někdo byl v rodné straně, tak se lidi usmívají, je to takový lehký hřích. Tak to stejný bylo v Rakousku, když byl někdo v nacistické straně, rozumíte? A do toho druhýmu vyčítají, my vyčítáme Rakušanům, že byli strašní nacisté, a oni říkají, že jsme byli strašní bolševici. To je prostě to. Na obojím je pravda? Nebo? Na obojím je něco pravdy, nebo jsou to všechno předsudky? No, obojím je něco pravdy. A tedy není to tak strašný, jak to, jak se vzájemně osočujeme, ale něco na tom je. Máme velké nadání pro hudbu na obou stranách. Máme taky vlastně právě stejný původ. Neboť podíváte, když se do telefonní knížky byl seznamu ve Víně, tak jsem naznačte sama česká jména, u nás sama německá. Je to dost promíchaný a taky nesmíme zapomenout přes generace v českých zemích. Tehda migrovali do Víně, protože to bylo hlavní město mocnářství a spousta jich se tam uplatnilo. Ještě od 1918-20 jsme měli přes 300 tisíc Čechů pouze ve Víni, o Dolních Rakousích a tak dále, ani nemluvě. Vy jste žil v obou zemích. Ano. V čem jsou ale ty rozdíly? Teď jste mluvil o tom, v čem jsme si podobní a v čem si nejsme podobní. No dřív to bývalo, že jsme hráli lépe hokej a oni lépe lyžovali. A to už se taky smazává. Je ovšem odlišný vývoj v 20. století do roku 1918 byl stejný. Ale za to my jsme měli první republiku Masarykovu, víceroméně demokratickou, tak Rakousko tehda trpělo mnohem horší krizi. My jsme byli ty bohatší, Rakušané tehda byli chudí, byla tam občanská válka, potom autoritářský režim, pak přišli nacisté a to končilo v roce 1945. My jsme měli demokracie až do Mnichova, už to druhé republice, to bylo dosti omezené. Pak už nikdy, nebo to dlouhá léta ne, my jsme sklouzli potom do komunismu, zatím Rakušanem se podařilo uchovat svobodu. Mimo už kvůli tomu, že ta poválečná vládní garnitura, která byla velká koalice lidovců a sociálních demokratů, se před komunisty nebáli. A jednou se pokusili o puč, to tehdejší předák odbohu ten puč rozehnal, a až odtáhli okupační mocnosti, tak ty koaliční strany drželi pohromadě. A nebáli se už. My jsme se podělali a zavedli sovětský systém. Když se vrátím do současnosti, bude to znamenat nějakou změnu pro Česko, pro Rakousko, české vztahy, to, že bude prezidentem Van der Bellen? Myslím, že to bude klidně vyvíjet, jak v posledních letech vůbec pomalu,
dosti pomalu. Ale přece jenom se pomalu ty předsudky vzájemný odbouhávají a ty vztahy jsou lepší. Nejsou ještě ideální, to bych neřekl, ale je to přece něco jiného než před několika desetiletí. Řekněme, český turista už je tam vítaný ve všech hlediskách. Rakušané jezdí často sem, my se pomalu poznáváme. Dokonce i v příhraniční oblasti spolupráce začíná působit a se rozvíjet. Bude to nějaký čas trvat, protože ty vzájemné předsudky byly dosti silné. Mm. Já jsem dědek starý, tak si na to pamatuju, ale u mladé generace to už není, už je to spíš otázka starší generace. V Česku se hodně mluví v poslední době o tom, jak je rozdělená společnost. Často se říká město, venkov. Ostatně i vy jako kandidát na prezidenta jste to mohl pocítit na vlastní kůži. Je to něco podobného i v Rakousku? Je tam taky tak rozdělená společnost? Když se podíváte na výsledky prezidentských voleb, tak vidíte, že Van der Bellen bodoval ve městech, Hofer na venkově. To byl klasický stejný schéma, jako bylo v Británii, jako koncem konců ve Spojených státech a i u nás. Může působit Van der Bellen jako prezident sjednotitel? Myslím, ohledu? Že ano. Páči je to člověk, který věci nevyhrocuje, je takový usměvavý, milý, starší pán, takže bych řekl, že asi se mu to podaří. On sám taky řekl, budu citovat, politika podporující soužití má nejen smysl, ale může vést i k úspěchu, když komentoval volbu, ve které zvítězil. Může to mít ten efekt, že i v evropských zemích získají navrch, řekněme, ty demokratické síly nad tím populistickým řešením? Myslím, že to je závislý v té zemi. Myslím, rakouský příklad, tedy teď s velikou úlevou zaznamenali ve Francii a jinde. Všude to bylo na titulních stránkách, to je pravda. I v Německu tedy se z toho těšili a doufají, že to bude mít nějaký vliv. Já myslím, poněkud omezený. Lidi se uchylují k těm extremistickým stranám s problémy vnitřních, protože nejsou spokojeni s vlastním establishmentem, se způsobem, jak se v jejich zemi vládne. Tedy výsledek voleb v Rakousku zaznamenávají, ale nemyslím, že to bude mít velký vliv. Je to podle vás zasloužený hněv na politický establishment, na tradiční strany, to, co cítí společnosti v Evropě? Myslím, že, a teď musím říkat, že my, protože mluvíte i o sobě? Jsme dělali samozřejmě chyby. O tom nebudíš pochyby. A hlavně, podívejte se, ty hlavní politické strany pocházejí z 19. století. To je poloviny 19. století, kdy postupně vznikla nejdřív liberální strana, pak socialistické strany nebo sociálně-demokratické a křesťansko-demokratické strany. A vlastně ten systém zůstal, potom k tomu před 50 lety přibyli zelení v různých zemích. No ale ta zelená myšlenka byla vlastně poslední demokratický strana. Všichni utkvěli v těch starých představách a omílali furt to stejný. Tím se stali nudný, promiňte. Na jedné straně, na druhé straně sice omílali, ale se základní myšlenky opustili. Že by nějaká křesťansko-demokratická strana se ještě řídila podle rerunovárum a quadragesimo ano, jak to bylo v 20. 30. letech, to opravdu nevidím. A přišel jsem na to, že leckterý sociálně demokratický politik zná méně původní myšlenky sociální demokracie, jejich dějiny než já. Takže rozumíte, mluví se vždycky o paní Merkelové, o nejúspěšnější šéf vlády v Evropě. A můžete, jak u nás v Německu, Francii, Itálii,
vlastně ty politiky v těch stranách vyměnit, ani byste to moc nespozorovali. Chybí osobnosti? Je to si to tak podobné, že prostě je to těžká volba. Jako by nezáleželo na programech? Kdo se řídíte programu, milostivá? Můžete mi jednu stranu říct, která by to dělala? No nevím, to mi řekne, třeba to 09. Já se vás ptám, vy jste novinářka, vy byste to měla vědět, jo? A protože napadá mě ještě jedna otázka, když Rakousko bylo v podstatě půl roku, nebo bude až do konce ledna, skoro příštího roku, bez prezidenta, a tak nějak se to zvládlo. Je to nutné, aby tam byla hlava státu? Myslím, že přece jenom je to užitečné. Za prvé, je to schopný prezident, tak vyroste nad ty strany. Skončící prezident Heinz Fischer by přesvědčení dosti levicový sociální demokrat. Ale jako prezident byl pečlivě o ústavu, je taky odborník ústavnoprávní, a byl potom uznán všemi stranami. Je to nestranný prezident, ačkoliv se sympativě nikdy neskrýval, ale jako prezident se choval nestranně. Takže je to něco jiného. A Sir Karl Popper, kterého jsem si velice vážil a bohu dík ještě poznal, říká, že pro dobrou politickou společnost není rozhodující míra demokratičnosti, o čem se vše může hlasovat a tak dále. Nýbrž, on učil anglicky checks and balances, tedy aby nebylo příliš mnoho moci soustředěno v jednom místě. Ať je to parlament, nebo vláda, nebo hlava státu. Je důležité, aby se to vyvažovalo. A tu už je jako parlament na jedné straně, to je legislativní, ale v té exekutivní moci je dobrý, když je někdo ještě mimo vládu, který má vliv. Karel Schwarzenberg byl hostem pořadu V souvislostech. Díky za to. Naschledanou. Naschledanou. Díky i vám, že jste se dívali. Naschledanou za týden.